Jak si poslal, já říkám, teď kolikrát udělám tak, hej, a říkám, ty vole, Milí přátelé, dámy a pánové, já si myslím, že můžeme přistoupit k slavnostnímu nástupu všech soutěžních družstev. Dámy a pánové, a co by to byly za hry bez venkovských hranic, 16. ročních her bez venkovských hranic, kdybychom jej nezahájili slavnostně. Že právě předáváme slovo paní starostce Bernartic nad Odrou, paní magistře Daně Klosové. Děkuji. Dobré odpoledne, vážené dámy a pánové, vážení přátelé. Vítám vás v naší obci Bernartice nad Odrou, která je v letošním roce pořadatelem již 16. ročníku her bez venkovských hranic. Takže teď mi nezbývá nic jiného, než vám popřát všem soutěžícím, myslím. Hodně štěstí, rychlý krok, bystrou mysl a dnešním hrám 3krát zdar. A tímto považuji 16. ročník her bez venkovských hranic za zahájený. Takže první soutěž, která se jmenuje Na statku. Zatím se nejvíce daří Bartošovice, jako tak sledují. Je odstartována druhá soutěž Hoda na semky. Domácí tým, a teď jsem se zastavil u domácího týmu z Bernartic nad Odrou, který už má shozený jeden kolík. Trojkolík, skvělé, skvělé. Tady je vidět, že Bernartice to opravdu cvičili. Pozor! Je odstartována třetí soutěž bernického koláče kategorie B. A já jenom tady vidím, že slečna stojí tady za soutěžící. Jak to vypadá u domácího týmu? Bernartice malinko trošičku zaostávají, nicméně už to všechno je dorovnáno. Je tady velká pokla, velká rivalita. Bartošky, pojďme! Dobře! Pojď! Nejvyrovnanější kategorii 16. ročníku her bez venkovských hranic. Všichni se dostávají téměř stejně a jednoduché. Malinko možná Bartošovice zaostávají. Nicméně já už tady stojím u soutěžního týmu z Hladkých Životic, který pomaličku a jistě bude vstupovat do finále. Hladké Životice pro tuto chvíli běží do svého finále. Jenom Luky! Takže Hladké Životice už nám dosoutěžili v této kategorii. Závodníci, připravte se! Pozor! Dámy a pánové, Bartošky, jedem! na soutěži roku 2014 je odstartováno akce soutěž s názvem Šlesky pasu. Jak můžete vidět, míčky si soutěžící musí předávat bez pomoci rukou. Spoustu soutěžících zde zvolilo způsob předávání pod bravou, což se někomu daří například sudou oddělená soutěžící dokonalý přepravce. Bartošovice, Dubánický
Ale to je bezvadně vyplavené, vypij to. To je za pro mě, jo? To je za pro vás. Kupičku, třeba máte. To je zapojení, ne? Proč tam není? Chceš to? Na 16. ročníku. Pátý soutěž na 16. ročníku Herbes venkovských hranic Bernardici za Lodrou. Soutěžící, připravte se, pozor! Je odstartovaná pátá soutěž Bernardici na Lodrou, prozatím probíhá 15 sekund, kdy soutěžící mají možnost slednout vzorovou tabulku se zadáním. Teď to máme překreslit na ten rozvržená u každého týmu jednotlivě. Pozor! Je odstartována jedna z nejnáročnějších soutěží tohoto 16. ročníku Herbes venkovských hranic roku 2014 Bernardici nad Odrou. Klidně můžete pozbuzovat tady ještě nesoutěžící týmy. Celým tímto 16. ročníku Herbes venkovských hranic. Momentálně soutěžící. Připravte se. Pozor! Je odstartováno. Řádně. Dobré, další. Co si nesměřoval? Domluvte se, že někdo bude zastavovat špalek, hoši. Nesmíš držet na kůče. Je odstartována poslední soutěž, název Sokolský sled. Principem této soutěže je, že všichni soutěžící stojí na plachtě a je důležité, aby ta plachta byla co nejrychleji a co nejtaktičtějším způsobem obrácená hůrová, to znamená zhrubu navíc. Nesmí se ovšem stoupnout mimo plachtu, nikde. Bronzovou medaili z letošního ročníku Herbes venkovských hranic roku 2014 si odváží domácí družstvo. Kromě gratulací od paní domácí dámy a pánové, stříbro. Zlatošík Herbes venkovských hranic si odváží Jeseník Národov.
velká gratulace. Musíme přijmout kolota. A vítězům